Čau, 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 já jsem Ergaj A čau, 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 já jsem RG. a dnes už tady točíme druhý díl na hru War Thunder. A točíme to přes RGův jakoby počítač. Ano, takže můžete možná vidět trošku drobný rozdíl, nebo nějak tak. Jako rozdíl mezi grafikou třeba a hranama a tak. Tak to asi můžete vidět rozdíl, jinak moc rozdíl nebude. Jo. No, jinak jsme se opět rozhodli, že budeme točit spíš ty tankové bitvy. Že jo? Jo, přesně. Možná, kdyby třeba vyšel čas, tak tam dáme třeba jednu leteckou, ale spíš dneska budou ty tankové. Ano, no, tak já myslím, že bychom to neměli zdržovat a jít do bitvy. Tak jdem. Počkat. Já jsem připravený. Jo, takže jdem do bitvy. Tak. Takže snad nám to nebude trvat dlouho, jako vždy. To je úplně hrozný, ty. Jo, dobrý. Jo, Polsko? A Polsko, tak to je dobrý. To je hodně dobrý. To mi teď šlo, ale tak to jsem měl tvý tanky. To je hodně velký rozdíl, bych řekl. Mezi čím? Jako, mezi mýma, no, jako zase tak velký není. Máš je, toho je, že jo, máš. A Já. A M-ko? To je jedno. Já beru Ječko teď. Já Tigra. Tak jo. Ok. Tak. No, tak jsem v bitvě. Já taky. Konečně. Se na tebe tady kouknu. A jedu za tebou. Kde jsi? Za tebou. Jo, tamhle. No. No. Takže jedem. Hej, RG, Co? no že to tady trošku jede. Bych mohl zpomalit, co? No, přesně. Tak Já- jo. Zpomalím. Začnu couvat. Nemusíš. Pozor. Už jedu. Kam jedem, na Ačko? No tak tady jiný není. Ne, jo, nevím, na Ačku pojedem. Bych jel. Ne, to není dobrá cesta, Petře. Co? Tam není dobrá cesta, tam jezdí. Tak já to tady vezmu doleva hned první. Dobře. Já tady zatočím. Aby mě tady nezabili. No, když tak samozřejmost, že... Tohle mi přišlo jako velký rozdíl. Hej, něco vidím. Zásah Tigrovi. A mě zabila i S1. Hodně A dobrý. nevím vůbec odkud, sakra. To je Já hrozný. nevím, jestli bych tam měl jet. Tam radši asi jedu. Já poškodil Tigra a zabil mě IS. Co máš vlastně? Jo. Už nic nemám. Našeho miláška. Přesně tak. A tak teď beru Panzer 3 Aus v M. Pozor. Tady něco bude ostrýho, mi přijde. Ti jdu pomoct. Takový M-ko, ty, já jsem taky hejbal. Bacha, IS-1. To mě zabilo. Cíl nepoškozen, já si srem. Ty jsi nepoškodil ISO? No. A on by tě taky nemusel poškodit. No, Máš- on mě nepoškodí. No, Mám máš takový pocit. hodně dobrý pancíř. Mám, no. No, Tigr, no. Jo no, No dobrý, zničil jsem SU-122. A teď tam je ten Tigr. to bych taky A zabil. IS-1. Já ti jdu pomoct, já ti jdu pomoct obou, já je obědu zkusím. Jo, A dělo nemám zase tak strašný, tak bych to... já bych docela hodně chtěl pomoct. Aha. No já už jedu. To je 34, ne. Kdo tě zabil? Nezabilo, já to tady chci kepnout. Já tady obědu. To je tamhle, to je 30.
Se bojím, že to je 85, tak by mě hodně mohlo poškodit. Jo no, Ajaj. hodně. Ty už obsazuješ? Jo, Dobrý. to už se doobsadí. Ale Obsadí. beze mě. Au. Bolí. Jo, je to ta. Je to ta dvojková. Sakra. Taková s těma bednama, víš, jaká ta. 42 Jo. prostě. Jo, dobrý, zničil jsem jí. A já musím se... Daj 5, 4... No, KV2, tyjo. To je KV2 ti hrozný zabila. úplně. To je hrozný... Ty takhle hezky mě dal. Tak tomu jako musím dát jako poklonu velkou. Tak já si beru Gčko, Panzer 4G. Panzerkampfwagen G. A beru si i... středního Ty jdeš do bombardéra. bombardéra, Jo, ale do toho Ačka, ne? jasně. Promiňte. Tak stejně. Jo, tak 3, 2, 1. Tak. Viewfighter dobrý. Sice má jenom rakety, ale hodně účinný. Jak tam vidíte můj tank, ama. To je můj tank. Sakra. Hej RG, nechci s něčím pomoct. Už ne, už jsem mrtvý. Je samohybný. Jo, tak tamhle ten si můžu dát dělem. Tamhle ten gas. Pak to dojedu raketami. Mě zabila ta. Já to radši Ten nebudu tygr. riskovat. Co si mám vzít, F2, Elko nebo Stuga? Teď si... Tamhle jo, tamhle SU-152, ten bude velký. Patriku, No? mám si vzít Lko, Fko, jako Stuga, ne. nebo... Jsem vůl. tak já si beru F2. Tak já jsem pěkný vůl. Tady můžete vidět naše statistiky. Jsem první a RG je někde uprostřed. Jsi první? No, myslím, A že jo. jo. Jo, jsem. Tak víš co, tygr. No. Ty jsi o 1000 skoro. Jsme od sebe. Ty máš 288 jenom. A ty 1107. Já jdu za tebou. Jo. Mám tvýho předchůdce teď. F2? Jo. Jo. Tak kdo jiný? Nitě. Ježiš, já jsem tam vlastně nechal mýho miláčka. Ty jsi s ním ještě nejel? Ne. Oni to obsadili. Ty si ho vezmeš teď, za chvíli? Jo. A ještě zabijou? A tady je ten prémiový Jack Panzer, ten je hezký. Ty vole, A tady. sakra, něco sem letí, něco sem letí. Jo. Jo, letěla. Počkej, T50. T50 jsem tam viděl. Fakt, já ne. Mám dojem. To je jedno. Co to je? To je... To je náš Ty asi. vole, věď, ty vole. Tady nemáš co dělat, tady nejsou. Koukni se na mapu. Tady je to obklíčený všude náma. Je to nemá cenu. Pojď za mnou. Jo. Jen to radši... Ne, my to obsazují, já taky 300 za to. No jasný, nikdo tady není, jsou 152, jsem mrtvý. SU-152. Jo. To je velký kalibr, kámo. To dává všechny trojky na ránu a i 4. Skoro. Všechny. Tak mě už zabil na ráno. Tak tebe, víš co, Bojka. Pro něj není vůbec. Já jsem vlastně Tak jsem pozor. dostal 300. To je zase ten prémiovej. Totiž tady je. Hej, KV1 zis. 5. To bude lehkej cíl. Koukej, jak se najedu. Já jedu. Pozor, jedu. Takový já jedu a já Hej. jsem mrtvý. Aha, tak už je smrtvý. Hej, ne, není. Ajaj. Prostřelil jsi ho. Jo. Já se jdu objíždět. To ti nepovedlo. Ne. Ty narazil. Já mu zničil věž, dobrý. Jo, no ne. Nepohybuje se. On mě taky, vole. Dobrý, zničil. Dobré. Tak Gčko. A sakra bomba. Slyším jí. Taky jsem slyšel. Au. Jau.
Pozor, pozor, jestli vidíte. Tady, Tak je oběť, ne? já nevím, já tam nemám, to je 34, mi připadá jako lehký cíl. No, tak už ne. Tak tam k ní jeď. No tak, jedu, že jo. Hej, to je 34 zase, co tady jich je? A sakra, zničila mi. Ajaj, K49 to nedopadne, jo dobrý, to je bot. Pozor. Sakra, už se mi to A tam, otoč se. Ajaj, Vlevo, už to doleva. vidím. Ha. Já mám zničenou věž, takže já jsem takový samohybný To děl. je střílej. Ajaj, tyjo. Takový blbý, ty. Není ale hrozný. Dobrý, zničená je. Dobrý. Nic. Hehehe. A tady je, já to myslel. Tyvo, to ne? Ty kdo tě zabil? Já nevím. Byl Já jsem se zničen. vyřadil sám. Jak Co? ses mohl zničit? Protože jsem se vyřadil sám. Nedržel si Jčko? Ne. To je pěkná divný. blbost. Jo, no. Máš ještě tank? Jo, ječko. Jo. Já nemůžu do toho. Ten se mi líbí nejvíc. No mě se jako hodně líbí. K49, ale To je bombardér, kde je? už letí dolů. Jo, já teď taky dám bombardéra, hele. To Jdeš asi na tady- bombardéra? Já už jsem. Takový. Už jsem a furt jedeš. Teď jo, jakože jsem dál, víš co. Mhm. Jsem. Jo, Wellington s 8 bombama, no tak to je hodně dobrý. 8 bomb. Luxus. Ale ne, tam je ten samohybný kanon, to se mi vůbec nelíbí. Já nevím, jestli bychom měli zlikvidovat tou jednou bombou, já to dá ten lapet. Už si tamhle vychutnám. Tady. Někdo tam po tebe střílí. To je ten flak. Jo, pozemní jednotka zničená. Teď ještě toho posranýho flak panzera. Se jdu úplně vychutnat. hajzle. S A prominutím samozřejmě. takový jak tady, teď za chvíli se objeví Havarová. Ještě nezbývá čas. Zničen flak panzer. Sakra. Ty zabil flak. A Smutný. do letadla stejně. Jo. Tady jsme vyhráli, tak už je můžeš střílet kam chceš. No, ještě jsme nevyhráli. Už jo, skoro. Kde jsou ty nepřátelé? No, já jsem si to říkal. Tak stejně tady vidíte trošku letadla, tak to je úplně jedno. To je ono tu. Trošku letadla. Dobrý, vše, je to letadla. Ona mě zničil. A úplně viděl, jak nově poslal ty rakety. Ty. Nezničil. Ten F4U. Nezničil tě. Ne, dobrý. Ne. Vidíte, že já jsem teď tady zůstal po bitvě a že tady je čekání na výsledky a furt si tady lítám. Tady vidíte, tebe jaký mám známý. lagy. Jako hodně velký lagy v téhle hře mám. Jo, tak teď teprve jdu do menu. Jo, tak tady to můžete vidět. Tak se koukneme na statistiky, to je to hlavní. Kdo byl lepší a tak. Ty jsi byl lepší. Jak to je, víš? Jsem už koukal už. Jo. No, už to vidím. No, jsi Byl měl lepší. málo, jsi Jo. měl celkem málo. Jo, tady vidíte moje ty. Je, už mi zbývají jenom tak 1500, abych měl háčko, Panzer 4H, takže to je takhle statistiky. Kolik ti zbývá? 1500, Tak to je dobrý. takže Petr byl tak. Aj, RG byl. Kolik nás je? No to já nevím, tak řekněme, byl tak 13. Hm. Já byl Jdem? 4. Jdem? Jo, tak já si beru Rusy.
A já si beru zase Němce. Nebo Tak. to bychom mohli dát realistický a já bych si vzal letadla. A jdem prostě takhle. Tak jo. Tak. Ne, Terek. To je Jo, ale ten blbej. není zase tak špatný. Někdy. Ten je celkem hodně blbej. Ale zase někdy, když ti to vyjde, tak je to dobrý. No to. No. Já se vždycky teda spavnuju tady, to je hrozný. Skoro nikdy jsem nebyl u té řeky. To mi vadí na tom nejvíc, no. Asi. Bych řekl. No, tak jdem. Vidí za tebou řeka. Jo a jo, jak to, že jsme se tady spavli? Počkej, to je nějaký... To byl bug na té mapě. To bylo na druhé straně. No já vám to právě ukážu, pak v tom videu vidíte, že... No, vidíte, no. Já jsem vám to ještě ukazoval, takže... Víte, že tam bylo opačně. Tak konečně jsem se spavnul tak někdy u té řeky. Konečně. Jo, ale ona je to hezká ta řeka. Jsem celkem hodně hrát. Koukejte, jak jedou ty boti, to mě úplně štvou. Jo, no. Jak jedou, já se k ním přidám. A když je zabiješ, mysleli, tak že jsem skoro bot. nic nedostaneš, ty. Já se k ním přidám, aby To si si nebudou myslet. Hej, už to tady šijou. Po těch botech. Si nemyslím, že si budou myslet, že seš bot. Ti spíš zabijou bombama, protože oni na ně hodně střílejí. Ty blbče, blbej botek. To je vůl ten bot. No, teď to nekepnu kvůli němu. Dobrý, už jedu. Už tam budu. Já to už jdu kepovat. Já už tam jsem. Jo, jsem tam taky. Obsazení, dobrý. Neříkej. A stejně tak, jsem dobrý. Kamerem teď. No, já nevím. Pojď Já na jdu to Cčko. tady. Pojď na to Já Cčko. jdu snipit tady. Tenhle Tak jdu hodně dobrý. tak jdu na Cčko. Jo, já tě budu krýt. No. To nejde. Jest jedna. Já už ho vidím. Jo, Vidíš ji? mám Vidíš? zničenýho. Kde je na tom Cčku? Co? Teď si Já- 4 tam jsou. Kolik? Tak 4. Na tom jednom Cčku? Jo. Hodně jich tam je, no. No, je tam Panzer 4, nebo Panther, to je možná, já nevím. To nevidím. Možná to jsou všechno boti, já nevím. Ale hodně to po nich šiju. Jo, tamhle to bude... Mě No, poškodila. možná je tam jeden flak Panzer. To mě hodně je to poškodila T34. jest jednička. Je to 85 D5T, no. Jo, je tam hodně, ty dobrý T34 tam jsou. Se teď opravu. No a teď to po mě začali šít taky. Teď nejsem zase tak špatný, už mám 359. Já? Už mám víc než minulou bitvu, jsi první. Sakra, jest jednička. Prohlej to. Já ji nemůžu prorazit, až je to po mně celkem. Vítaš je po mně. Ne, po mně je. A ty jsi kde? Ty Tak jsi jsou tady přede mnou, asi já myslím... Aha, oni jsou tady 5, 6, 7 jest jedniček. Tak nic ne. No tak mám další, jo. Další T34 byla zneškodněná, teď jenom ty dvě IS-1 musíme tam tu vyhnat. A ještě Tigra. Cíl nepoškozen, ty vole. Já vím, já to taky nemůžu poškodit. To mám tuhle dobrou. T34 celkem. Tak přece lepší je ta IS-1 hodně. No Tigr tam si tam stoupne, tyjo. Mě taky celkem štve. Jo, zásah. Konečně. Štěstí, že jsem ho trefil do takového toho můstku. Konečně jsem mu dal Ajaj. ty vole. Si Ajaj. dělaj prdel, To tě zničilo? Jaká T34? To je 3485, D5T. To jsou fakt hodně dobrý, no. Jsou no. Já už ji zkoumám, že? Tak se těším. Já jedu, ne. Teda stojím, koukám na to, jestli na tu IS jedničku a najednou vůbec ho nevidím, ne, a najednou
Přiletí ta střela, ne, a byl jsem mrtvý. Já nevím, co mám dělat, vole. Asi vyjedu. No a tyjo, to jsem přesně čekal, ty. IS-1, ty. Tyjo, já jsem vůl, že jsem vyjížděl, to jsem fakt vůl. Vážně vůl, ale. Tebe zabili? Jo. No já jdu na letadlo. Pojď taky Jo. ne? Počkej, já teď nemůžu. No to co, celkem jde, to co mám. Já budu útočit asi na Jo, bombardér. zničil jsem. Jo, ty Jsi si na máš, pleky. máš ký 61. Jo, to je hodně celkem dobrá tady ta trojka, no. Já nevím, jak to. Schválně. To M-ko není špatný. Není, ne. Jsem si zabil. Háčko. Už To, mám co kritický zkoumáš. na tu TU2. No to už padne. To jde k zemi. Jo. Mami, zničil jsem ho. Tímová spolupráce. Tady ta IS-1 mě štve. Já vím, že ji neprorazím. Kde jsou ty další? Nevíš, kde jsou ty další? Jako letadla? No, jako no. Oni letadla už nemají. Kájedu za tebou. Ale to tvoje háčko, co teď zkoumáš, jsem si ho dal na 2 rány. S čím? S M-kem. No, ale byl stranou, ne? Nenormálně jel. Jakoby A a... nebyl to bot? Teď jsem dal asistenci přes ničení tomu. IS-1. Asistence. Tak Musíme aspoň, rychle obsadit nějaký bot. Rychle. Nebo prohrajeme. jo no. Už jeden máme, tak teď ten druhý. Hlavně nám nesmí obsadit ten bot. To. Dobře. Je pozor, něco vidím. No to je zase, tyjo, náš tygr, tyjo. Já rychle to Cčko jdu. Kritický zásah. Nějakou- Pozemní jednotka zničena. Ty jsi první, já jsem druhý, ty. A jo. Mě zabil jaký 49, to mě naštval. Tady ten bombardér, co? Co? Tady ten bombardér, takový. Oh no. Ty kráso. Tak to jsem měl, to jste asi viděli, ty. Já jsem úplně ten koukal na tu K49 a jednou narazím do IS-1, ty. A mrtvej, ty. Můžeš teď do letadla? Ne, já jsem teď mrtvej. Aha. Tak až se oživíš, pak můžeš? Ne, já nemůžu. Ty už nemáš letadlo? Jak nemám? Teda tank? Mám tank. Tak pojď. No, kde seš? Já nemám to vůbec. Já nemám prostě, já už jsem se vyčerpal tím bombardérem. Hej. Na bytě. Ne, B25. Dobrý. Tady musíme sundat. Já jdu teď na té... Letí na tebe, B25. Tak málem jsem jí dostal. Hajzlo. Kdybych jí zničil, to. Ty vole, jak ne... Patrik Sebo. To seš Doufám, ty? že poletí na mě, abych jí trefil. Letíš tam náhodou Jo, letí ty? na mě, kámo, letí na mě. Ty vole, já jí málem dostal. Pro minutu. No už jsme prohráli, už nemá cenu hrát. Sakra, zabil mě. Už nemám tank. Ještě si... A zrovna jsem mohl jít do A. Teď ho dám, já si věřím. No, už ho sundali. Jinak bych ho asi trefil, no dá. To ty nejseš první. Nejsem. Ale jsme nejlepší skupina. Jak to víš? Koukám, ne? Koukal jsi si vedla? Ale to stačí od nás. Ne, nechci. Ale i od nás jsme nejlepší. To? Tak se koukni. Jsme nejlepší. No. A měli bychom být. Nemožný. Kaž, jestli máme, já ti to hned řeknu. Ne, nemám. Jo, ne. Ne, nemáme. Jak to? Jsme nejlepší skupina. I od nich. Tady nemáte statistiky, ukáž 8-8. No. A u nich nic. Jo, u nich je lepší to 6-6, vidíš? Není. A jo.
Má možná víc jako bodů, ale nejde. No právě, to je na ty body. Aha, tak. Tak nic, no. No dobrý, no. Jste skupina, co má nejvíc bodů. To je hrozný, jsem dostal jenom 729. Já teď s tím ječkem nějak nevydělám. Tak já beru zase tady ty milášky a prvního beru tady Stuga, abyste taky viděli. Co je Stug, jo. Čekaj, já si teď beru M-ko, teda. No tak se připrav. Jo, počkej, já si tady vyzkoumám jenom. Dobře. Tak. Tak já beru zase to. Němce. To mě štve, že taky třeba nemám ještě něco u Rusáku. No tak pojď, už jsem připravený. Já si tady jenom dávám něco. Číslici. No tak pojď, ne? Jo, jdeme. Kolik koukám, no. A to nás tam hodí celkem hned. Se těším, až to budu mít to Gčko. A pak půjdu zkoumat Gčko. toho tygra. Já chci to háčko už. A nebo můžu jít nejdřív na háčko, pak na tygra, ale jdu nejdřív na tygra. Já myslím, že bys měl jít nejdřív na toho tygra, jo. No, teď. Ale mě štve, že stojí 61 000, to je strašně moc. No a pak jdu na Pantera, ten taky stojí 61 000. No, ne, no. No hele, Polsko. To budu hodně dlouho zkoumat, 61 000. Nám celkem nedají jiný mapy, co? Jo, my jsme skoro v Než Polsku. Polsko a Terek, jo. Jo, no. Ale už dlouho jsme neměli Třeba jinou. Kubaň, anebo Karpaty, ty jsou hodně dobré. Mám rád takový mapy. Pro přípolem na tím dobrý. Tak já beru Jčko. Já beru toho Stuga, abyste taky viděli nějaký jiný tanky. Jo, a pak vezmu Tigra a zase Gčko asi. Abyste viděli. Aspoň toho Stuga, abyste viděli jinýho, jo, tak jdeme. Tak já už jedu. Jo, vidím. Nevím jak ty. Já už taky skoro. Já už jedu. Ten Stug je celkem špatný, bych řekl, proti těm. Třeba Celkem proti, hodně špatný. třeba proti Su-122. No, jako pro 122 je lepší, ale 85 se ne. 85 je docela dobrá. No já ho jako jo. Jsem jí teď... Já to jdu zkusit obsadit, ale podle mě hned zabijou, takže... Já jdu s tebou, nezabiju. Tě jdu chránit. Co ty máš? Jo, Já mám našeho miláška. taky jsem si všiml. No. Jo. To je kepování, a tady jde doprava. A my už to kepujeme, jo, tady je to teď dole, tady doprava, tady doleva hned. Už to kepuje Panther, takže to mi přijde docela bezpečný. Jo, já On už, to kryje tady a já to teda budu krýt. a já už jsem tady taky. A já to budu krajit taky tam, z té strany. No, Jo, hlavně dobrý. jsme to obsadili. Vsadili. To je jedno, já jdu dál. Jestli docela dobrý. Je tam něco? Ty vole. To je 3457, bacha. Kde? Dám vlevo. Jo. Je to jsme nemohli říct dřív. No já jsem si toho všimnul, až když mě poškodil Mě hodně. zabila. Jo? Ten stok je fakt s prominutím teď na hovno. Opravdu je to, co jsem řekl. Skoro že tě zabil, protože ty jsme tam teď hodně překáželi a tam No a teď už beru pořádný tank. zásah, dobrý. A tam je taky tygr. Dělej. Cíl nepoškozený. Jak to může mít takovou blbost? Hej. Ty vole, IS-1, ne, otoč se dělej. Zrovna uhne.
Já jdu dál. Cíl nepoškozen, ty vole. To poseru. No. Tu je jedničku prostě neprostřelil. Já už bych si ji rád podal s tím tigrem, ty. Já no. Jo, Tamhle než se další to nabije, tygr. tak mě zabije, jo. Hej, tygr, ne. Zásah. To mi nestačí dát zas. Dobrý. Pás. Jo, asistence, dobré. Doufám, že jsem mu dal pásy, jo, tam. Jo, dal jsem mu pásy. Ne, on si, jak si mohl tak rychle opravit? Jsou tady na něj 3 tygry proti jednomu tygrovi, nemá šanci. Já tam jedu blíž. Až Jack Panzer ještě to. Hej. Ne. Jo. Co je? Nepoškodil Koho? tygra s tygrem. Na tu dálku Nepoškodil je tam tygra já s nevím, tygrem? kam mířím totiž. No a ještě horší je to v realistik. V realisticky. To je úplně hrozný. Jako jo, no, ale to opravdu mi musíš umět, no. To byl. No právě, ještě to umět. Jdu na tygra s podporou 2 tygrů. Jo. Ten je tady. Už vím kam. Konečně jsem mu dal zásah parchantovi. Teď půjde parchant. Jde dolů. Já si věřím. Pojď raketovnic. Jo, dal jsem mu zásah. Tygrovi. Já si kozu. Promiň, tím o mě úplně vyřadil celou osádku, tyjo. Ty to než se nabije, vole. Kdo mě zabil T-34 80? Ty vole. Cíl nepoškozen. Já jsem vůl prostě... A já byl ze zadu na toho tygra, ale on mě zabil T-34 85. Takže na houby. Tam furt je. Teď beru M-ko. Ale ne, druhý tygr. To není tygr tam. A no to je. Ty tam střílíš na toho tygra, ne? No, tady zabil mě ten druhý právě. Aha. To je jaký prd. Jsem před tebou, to je dobrý. To mě zajímá. Hej, celkem tady jsou Jo, lety. u nás už 2 odešli, to. A jo? U nich 1. Jo. No nevím, já bych teď hrozně chtěl letadlo. Ty vole, S1, do prdele. Já nechci, To je vole, tygr na ráno. já si tady počkám. Oho. Jo, ale teď můžu na letadlo. Jo, dobrý, jsem v letadle. Jdeš na letadlo? Jo. Teď budu mít nějaký vysoký tier, jak jsem koukal na oblohu. Co, to mě hodně jako zajímá, jaký tier budu mít. Měly by tady být 4kový letadla. Jo, Tempest. Yes. Koho máš? Mám Tempest. Já teď beru to. Ne, tak budu moc, tak si vezmu taky letadlo. A můžu Ačko, takže stačí jenom, aby to prostě přišlo. Sakra, oni obsadili. Koukám. To je můj tank. No to seš ty? Jsme tady oba dva. Ty jsi PZ a já jsem L. Mám taky PZ. Ty konci. Jest 2, vole. To je hrozně, já vůbec Tam to nekam vidím. jet, vole. Všude jsou jeska, vole. A teď jsem mu dal zásah. Jo? Jo, Ačko. Ne, já to nestihl. My to nekepnem. Já chci A. Nechci I, já si No, počkám. ještě prohrajem, tyjo. Vidíme, ještě prohrajem. To by mě naštvalo, jestli prohrám. Jo, my určitě prohrajem. Já to úplně vidím. Myslíš? Ty stromy, ty jak se... Čekaj, jim tam pošlu nálet. The gun crew is ready. Roger that. Confirming fire. The artillery is on the position. Oni tam 3 nálety. Dělal střeleckou. To jsou. Jdečko.
Oh, Jak se to dělá, co si... to bylo. Co se stalo? Jak se to dělá, když to... Hej, Tiger. Když chceš udělat tu palebnou podporu? Jak si označíš tu oblast, kam to chceš dát? Řetkem dej ř, No. pokud to máš. Máš to v Lku? Ne, teď ne. Ale ne, Tak jak pak se to jakoby vysvětli. dělá. Ale to mi pak Teď vysvětlí. se mi to nějak... No, dobrý. Já tady čekám na Tigera. Já objedu celý ten Celkem rybník a pak... potřeba, aby to skončilo. Proč? No nevím, mě se tady teď nějak začíná. Teď nejsme moc dobrý. No to nejsme. Hej, tygr. Lagovat? Jo, nějak tak. No a teď mě dal na ránu tygr. Ty jo. No tak to s tím lagnutím nešlo. To se lagnul. No tak, koukám na tebe. Ty už nemáš? Ne. Ty vole, ať už tam dej to letadlo, já už si to chci tak vzít. Jo, Ačko, dobrý. Ty vole, Budeš mít nějaký vysokotierský. ty vole, ty Tam vole. na blohu. Jak to tady bombardujou, vole. Tak to máš. Ještě nevím, vole. Ty, to je ten, ne? Mosquito. Jo, to je hezký. To je bombardér. Takový menší. A má rakety, to mě Takový to na Ačko hovno. to je. To na hovno má, to má rakety. Máš Mosquita. A nechci rakety, vole. Hej, by bombardoval tě jeden. Ne, prostě hoříš. Ua, Petře, hoříš, jsi mrtvej. kurva. IS-2. Ne, A, T-34. a furt lítám, ale. Mosquito MK6. A za tebou T-84. Ty vole. Hm. Doufám, že mám ještě nějaký tank, asi ne, co? Ne, už ne. Škoda. Tak já myslím, že bys... No, tak... Pojď. No tak dáme návrat do hangáru. No. No tak já už bych s tím možná skončil. No, já asi taky. No. Tak vám děkujeme za to, že jste nás sledovali. A to, pokud se vám video bude líbit, tak budeme rádi za každý like. No. A pokud chcete vědět více o našich videích, tak dejte odběr. No. Tak toto jsou takhle předběžné výsledky a my teda to můžeme ukončit, takže čau. Takže čau.